Klapka! 3, 2, 1, teď! Hej, o co tady jde? Teď je tady spiritual. A ten to rozjede. Hej, tímto vás veme na Project Soul, který se bude konat. A 30.11.2012. Aha. Na divadlo Orly a předprodej vstupenek bude taky na Orly, ale 3 v Duck Shopu. Takže test teďka moje sejra řekne další info. Vystoupí přední české skupiny, přesně nejlepší projekty. Budou tam prostě všichni z Prahy, z Brna, ze Slovenska. To jsem mala povedať akože ja. Tak to zo Slovenska. Všetky východňári, prídu do naší rány. Ale bude tam i Amerika Obama. Hej, a taky Byron, New York. A Byron Cooks in the box, hej. Takže přijďte, protože to bude pecka. Bude to 2krát za ten den. 2krát pecka. Kurníka, možno jít odnova. To bylo hustý. A bude to 2krát za ten den. Pecka.